Dobrý den, milé děti, milí emáci, pozeři a fejci. Dnes vám budu vyprávět pohádku o ohoněném Ondráškovi. Bylo, nebylo. Na Václavském náměstí v tom ráji pozerů měli sraz emaři ze všech krajů. Vyzbrojeni žiletkou, patkou a stylem, pozery vítali jen svým smíchem. Protože na blízku byla smetánka, byl tam Emokluk, Martínek a Míša Holka. Zatímco Styky skrýmoval, dodatek řval jako holka písničku, dala se Míša hlasitě do breku. Martínku, mě to tu nudí, vždyť je tu samej pozer, nemají styla smrdí, pojď, pojedem za jedenem na malou chviličku, ve Vejprnicích není pozeru ani trošičku. Rád vidím, Míšo, že to máš tady, vždyť já už měsíc honil rukami. A tak zmizeli, potají od koně, viděli se směr Vejprnice. Za chvilku chudimkám nebylo do špásu, protože zbloudili nemají kompasu. 2 dny, 2 noci, šlapali tiše, potom jim začalo kručeti v břiše. Usadli do trávy, neznaje data, tu Míše se zjevila Morgana Fata. Pohlédni, Martínku, co máme za kliku, město Řím malinké, není zde pozérku. Až si máš vidění, nebyla je přetuše, vždyť seš jen Míša, žádná libuše, tak přestan své nady leštit, chtěl jsem říct pěstán veštit, sundej si holenky, odpočinem si, tlačí mě zádech žiletky. A tak se váleli, kde to jen šlo. Najednou na blízku světýlko bliklo. Rychle se rozběhli k bílému puntíku, spatřili dům a v něm Ondru, vylezli na žebřík a plní spěchu, spěchali nahoru políbit Ondru. Jde tady, ruší vzdychání můj spánek. To jsem já, Martínek. Já ti na Martínek, ty jenom pachelku, uženíš sám a bez všech kolků. A tak Ondra, který oplýval stylem, spatřil Martínka se stopořeným pindíkem. Martínku, miláčku, pojď rychle nahoru, koupím nám lubrikant, užijem si spolu. Láskou snad uhořím, I love you, že tam. Na to ti neskočím, co pak jsem kretén. Tak se ke mně pořešte, ty i Míša, když vám můj pindík protrá střívka. A to je konec pohádky o ohoněném Ondráškovi. Doufám, že se vám pohádka líbila a teď už vám popřeji dobrou noc.